Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás srdečně vítám na prezentaci překladatelských a tlumočnických studijních programů a zároveň na prezentaci Ústavu translatologie, který výuku těchto programů zajišťuje. A než sebe a své kolegyně představím, tak mi dovolte vám popřát do nového roku všechno nejlepší, hlavně zdraví a těm z vás, kteří se budou hlásit ke studiu na Filozofické fakultě, tak také úspěch u přijímacích zkoušek. Také bych rád využil této příležitosti a poděkoval kolegům a kolegyním z děkanátu a z laboratoře výpočetní techniky za to, že vymysleli tento náhradní alternativní online formát Dne otevřených dveří a za to, že díky něm to tak bezvadně funguje, takže děkujeme. Já tedy se jmenuji David Mraček, sám jsem absolventem Ústavu translatologie, jak říká klasik, dávno, dávno již tomu, a v současnosti v tomto ústavu vedu semináře překladu a tlumočení, konkrétně tedy na angličtině. Trochu víc než já dnes bude mluvit moje žena, doktorka Petra Mračková-Vavroušová, která učí tlumočení na němčině a španělštině a zároveň je koordinátorkou programu Erasmus+. Ale aby to nevypadalo, že Ústav translatologie je rodinný podnik, tak jsme pozvali mezi nás i paní profesorku Janu Královou, která vyučuje na španělštině a zároveň je zástupkyní ředitele celého Ústavu translatologie. Poprosím o první slide. My se vám tedy během té necelé hodiny pokusíme představit Ústav translatologie, představíme všechny studijní programy, jenom tedy na úvod, aby bylo jasno v pojmech, tak u nás studujete a my učíme překlad, to je písemný převod mezi dvěma jazyky, mezi dvěma kulturami a tlumočení, to je tedy ústní forma komunikace, to znamená ústní převod mezi dvěma jazyky. Vysvětlíme si, jak se dostat na Ústav translatologie, tedy jak vypadají přijímací zkoušky a jak se na ně připravit, to vás asi bude zajímat nejvíce. A rádi bychom vám také pověděli něco o tom, jak se potom naši absolventi mohou uplatnit v praxi. Představíme vám náš studentský spolek Přetlak a pozveme vás na přípravný kurz a také na den s překladem a tlumočením. No a na konci bude, doufám, dost prostoru na to, abychom zodpověděli vaše případné dotazy, takže se nestyďte a v průběhu prezentace je pokládejte. Poprosím opět o další slide. Krátce bych tedy představil naše pracoviště. Ústav translatologie se jmenuje podle celé vědecké disciplíny věda o překladu a tlumočení se jmenuje translatologie, takže proto ten název. Tak, my sídlíme v krásné budově, která se nazývá Šporkův palác a nachází se v Hybernské ulici poblíž Masarykova nádraží, nikoli tedy na hlavní budově, tak jako většina pracovišť Filozofické fakulty na hlavní budově na Pálkově náměstí. Takže Hybernská 3. Ústav translatologie je jedním z největších pracovišť, jednou z největších katedr na Filozofické fakultě, působí u nás skoro 30 interních vyučujících a řada externistů. Výuka překladu a tlumočení na Filozofické fakultě má dlouhou tradici, naše pracoviště existuje už téměř 60 let. Primárně tedy máme na starosti výuku překladatelských a tlumočnických programů, které vám za okamžik představíme, ale zároveň vykonáváme i badatelskou činnost v oblasti překladu a tlumočení, protože překlad a tlumočení jsou ohromně zajímavé a pestré disciplíny, kde se to hodně děje a velmi dynamicky se proměňují. Takže ve hře je spousta faktorů, spousta hráčů, spousta zajímavých jevů, které lze studovat, takže o to se také zajímáme. No a také jsme všichni jednou nohou v praxi, kromě toho, že učíme a někteří bádáme, tak také
jsme praktikující překladatelé a tlumočníci. Máme mezi sebou kolegy, kteří jsou autory překladů slavných literárních děl, jiní zase překládají pro významné evropské instituce, třeba určité administrativní texty nebo odborné texty. Mnozí naši učitelé tlumočení zase jsou akreditováni jako tlumočníci pro instituce Evropské unie, nebo je můžete slyšet tlumočit třeba v televizi. Kromě toho, že máme vlastní knihovnu a studovnu, tak také disponujeme speciálními učebnami, jednak speciální učebnou pro výuku překladatelských seminářů, které se neobejdou dnes bez nástrojů počítačem podporovaného překladu, ale máme také dvě takové zvláštní místnosti, kterým říkáme tlumočnická laboratoř, a ty vám za chvíli ukáže Petra. Naši studenti si také mohou vybrat ze široké nabídky pobytů v rámci programu Erasmus+. Naše pracoviště má uzavřené smlouvy s celou řadou zajímavých pracovišť v různých koutech Evropy, takže v rámci studia můžete vyjet na semestr nebo na dva do nějaké zajímavé destinace a tam si zdokonalit ten studovaný cizí jazyk a zároveň nahlédnout trochu do toho, jak se překlad a tlumočení učí také jinde. No a ještě jeden slide poprosím, než předám slovo kolegyni, bych tedy jenom zrekapituloval, že u nás tak jako na většině pracovišť Filozofické fakulty můžete studovat klasické bakalářské tříleté studium a posléze tedy navazující dvouleté magisterské studium. A pokud vás to bude s námi bavit a zajímal by vás překlad nebo tlumočení právě z toho badatelského hlediska, tak můžete nastoupit do doktorského studia, kde je standardní doba studia 4 roky a po jeho úspěšném absolvování získat titul doktor v oboru translatologie. Takže především o tom bakalářském studiu dneska, ale do velké míry i o magisterském vám budem tady dneska povídat a teď poprosím Petru, aby pokračovala a byla trochu konkrétnější. Krásné dobré odpoledne i ode mne. Já se nyní zaměřím na konkrétní studijní programy, které Ústav translatologie nabízí. Jak už bylo zmíněno, můžete u nás studovat v bakalářském programu a tam si můžete vybrat takzvaný združené nebo dvouspecializační studium. Konkrétně se tento program nazývá Mezikulturní komunikace, překlad a tlumočení a vždy pak nabízíme 5 konkrétních specializací, respektive 5 jazyků. Je to tedy angličtina, francouzština, němčina, ruština a španělština. Jak už jsem zmínila, jedná se o programy združené a dvouspecializační. To združené tedy znamená, že musíte studovat jeden program u nás na Ústavu translatologie a ten musíte doplnit nějakým jiným programem, které nabízí jiné základní součásti Filozofické fakulty, takže si můžete vybrat nějaký program z jiných kateder nebo ústavu. Pokud si zvolíte tzv. Dvouspecializační studium, znamená to, že si musíte vybrat dvě specializace neboli 2 jazyky, konkrétně u nás na Ústavu translatologie. Abych byla konkrétnější, doložím to příklady. Kdyby šlo o to združené studium, tak můžete například studovat třeba u nás francouzštinu a k tomu si třeba můžete vzít historii. A co se týče dvouspecializačního studia, například u nás budete studovat angličtinu a němčinu. Pokud byste přeci jen tíhli spíše k samostatnému studiu, tak máte možnost zvolit si program Mezikulturní komunikace čeština a němčina pro překlad a tlumočení, který má i druhou část názvu, to je v němčině, tedy Interkulturelle Kommunikation übersetzen Dolmetschen Tschechisch-Deutsch. Jedná se o takzvaný double degree program, který organizujeme ve spolupráci s Univerzitou v Lipsku. O tomto programu si pak ještě na závěr také něco více povíme.
Manžel už říkal, že přeci jen vždy na den otevřených dveří chodí především zájemci a uchazeči o bakalářské studium, ti většinou převažují, ale samozřejmě míváme i mnoho posluchačů na magisterské studium, takže bych ráda představila i to navazující magisterské studium. Tam nabízíme konkrétně dva programy, jedním je překladatelství a tím druhým je tlumočnictví. U překladatelství opět se jedná o sdružené a dvouspecializační studium a zase nabízíme ve všech těch našich pěti jazykových kombinacích. A pokud je o tlumočnictví, to nabízíme také v pěti jazycích, kromě ruštiny, ta se vždy otvírá jednou za dva roky a v tomto akademickém roce tedy přijímací řízení na ruštinu tlumočnictví neprobíhá, zájemci si bohužel musí počkat až do příštího roku. A samozřejmě tedy i PhD program. Pojďme se tedy podívat již. Neslyšíme. Pardon, já se omlouvám, já jsem tady technicky nezvládla, nebo vypla jsem omyl mikrofon, takže ještě pardon, jednou představím tuto tabulku, kterou vidíte na slajdu. Jsou to konkrétně tedy počty uchazečů na naše jednotlivé studia. A konkrétně v tom druhém sloupečku můžete vidět počet přijatých za rok 2020 a poté v tom posledním sloupečku vidíte počet předpokládaných přijatých pro rok 2021. Takže z těchto čísel si můžete udělat nějakou představu o tom, jaké jsou vaše šance na to být přijati na naše bakalářské programy. A tady už konkrétně taková administrativní záležitost, jde o založení nové přihlášky. Já vím, že už jste asi na to pravděpodobně měli také jednu takovou obecnější přednášku, ale ráda bych spíše upozornila na to, že jak je naše studium dvouspecializační či sdružené, tak si musíte i vybrat správně ten daný jazyk. Vždy v úvodu názvu toho programu najdete mezikulturní komunikace dvojtečka překlad a tlumočení se specializací a tam prosím vždy si dbejte na to, abyste vybrali jazyk, o který máte skutečně zájem. Bohužel se nám i v předchozích letech občas stalo, že se uchazeči překlikli a omylem se přihlásili na ten nesprávný jazyk, tak prosím zde při výběru buďte opravdu pečliví. A myslete pak i také na takovou tu zkratku, která je úplně na konci, kdy je vždy MKA, tedy mezikulturní komunikace, a na konci je písmeno toho daného jazyka. A ještě jenom přeci jen připomínám, byť je to asi banální a je vám to zřejmé, ale pro jistotu, jak jsem říkala, je to sdružené a dvouspecializační studium a na každý ten program si musíte podat přihlášku zvlášť. Takže kdybyste měli u nás zájem o angličtinu a němčinu, tak je to jedna přihláška na angličtinu a jedna přihláška na němčinu. V případě například toho programu Double Degree, tam si musíte podat jednu přihlášku na Double Degree němčinu a kdybyste třeba chtěli zkusit i tu mezikulturní komunikaci dvouspecializační, tak zase jednu přihlášku na tu komunikaci s němčinou. Takže jenom na to prosím myslet. A jestli se nepletu, tak z mé strany by to... Pardon, a ještě mám jednu věc, a to konkrétně tedy přijímací zkoušku. To je asi to, co vás nejvíce zajímá, jak vypadá přijímací zkouška na naše bakalářské studium. Dle všeho se bude konat na konci května, či na začátku června 2021. Ta zkouška je jednokolová a bude probíhat písemně. V tomto případě sami víte, že procházíme nepříjemnou koronavirovou pandemií. Kdyby byly nějaké změny, tak určitě doporučuji sledovat webové stránky buď našeho ústavu nebo filozofické fakulty, konkrétně referátu přijímacího řízení. O formě, podobě těch přijímacích testů budete včas informováni. Pokud byste se na ty testy chtěli nějakým způsobem představit,
pardon, připravit a chtěli jste vědět, jak vypadají, tak určitě doporučuji navštívit naše webové stránky, na kterých najdete modelové testy a můžete si je vyzkoušet. Případně pak ideální příležitost, jak si zkusit, řekněme, přijímačky na nečisto, je přihlásit se na náš přípravný kurz, o kterém ještě budeme mluvit konkrétněji v závěru naší prezentace. A nyní tedy konkrétní části přijímací zkoušky. Ta zkouška trvá 90 minut a má 5 částí. Na slajdu vidíte napsané ty jednotlivé části a vedle toho i vidíte, kolik bodů za kterou danou část dostanete. Dohromady je to celkem 100 bodů a abyste po té formální stránce zvládli vůbec, aby splnili jste požadavky přijímací zkoušky, potřebujete minimálně 50 bodů a pak vždy samozřejmě i záleží na umístění a na počtu uchazečů. Konkrétně tedy jde o test z českého jazyka, ten je společný pro všechny jazyky, z něj můžete získat 24 bodů. Dále jsou tam dva překlady, jeden překlad z cizího jazyka do češtiny za 20 bodů a poté překlad z češtiny do cizího jazyka za 24 bodů. Ty překlady nejsou nějak rozsáhlé, je to tak v rozsahu jak jeden odstavec, dalo by se říct asi 5-6 řádků. A dále následuje česká sumarizace cizojazyčného textu, tady si to možná zaslouží drobnější vysvětlení. Jde o to, že máte asi necelou stránku textu v cizím jazyce, který máte shrnout asi 55 nebo 65 slovy v jazyce českém a vystihnout tedy základní myšlenky tohoto textu. A poslední částí přijímací písemné zkoušky je test, který je zaměřený na kulturu dané jazykové oblasti, případně také na reálie České republiky a Evropské unie. V těchto dvou posledně zmiňovaných se řeší takové hlavně aktuální dění. U té konkrétní jazykové oblasti to mohou být otázky jak z dějin, z kultury, z literatury a tak dále. Tam těch otázek, těch oblastí, na které se můžeme ptát, je celá řada. Tak věřím, že tedy podoba přijímací zkoušky je jasná a já nyní předám slovo kolegovi, který vám lépe vysvětlí, na co se přesně soustředit u té přijímací zkoušky, případně na co si dát zvláště v těch překladatelských disciplínách pozor. Tak já bych tady jenom uvedl pár ukázek. Byla tady řeč o tom, že u přijímacích zkoušek budete požádáni o překlad krátkého textu, ať už z cizího jazyka do češtiny, nebo z češtiny do cizího jazyka, tak bych poprosím tedy o ty ukázky, pokud je to možné. Jenom jsem vám chtěl říct, že my v prvé řadě u těch přijímacích zkoušek do toho bakalářského studia jaksi nepožadujeme ještě překladatelské nebo tlumočnické dovednosti v plné míře rozvinuté. My zkoumáme, ověřujeme si, že máte určité vlohy. A jednou z těch vloh je schopnost pracovat s kontextem a schopnost jisté jazykové flexibility. A proto jsem si připravil několik ukázek pro vás, ať už z bývalých přijímacích řízení nebo z jiných textů. Poprosím, pokud je možné, všechny ty příklady můžeme tam rovnou dát. U té první ukázky, to je tedy překlad z angličtiny, tak jistě znáte anglické accommodate, že znamená první jeho význam je ubytovat, ale pochopitelně, když následuje podstatné jméno needs, potřeby, tak by nás mělo trknout, že nejspíš to nebude ten význam ubytovat potřeby, že to je čirý nesmysl. Takže tam alespoň třeba u té přijímací zkoušky pokusit se z kontextu dovodit, že ten význam bude trochu jiný. A třeba se dopracujete na základě toho kontextu k tomu, že třeba tam napíšete v češtině, že jde o uspokojení potřeb, že někdo vyjde vstříc, vyhoví určitým potřebám. Aniž byste třeba ten význam předtím znali, tak zkrátka na základě kontextu si dokážete poradit. To je pro nás signál, že o tom jazyce a o překladu trochu přemýšlíte a že nepřekládáte tedy doslovně a ne
neplodíte s prominutím nesmyslné věty, které skutečně kusy nedávají žádný smysl a nezní ani česky. Podobně třeba příklad ze španělštiny, kde slovo cámaras může znamenat fotoaparát, ale stejně tak jde o komoru parlamentu. Opět třeba se nám stalo, že někteří uchazeči překládali jaksi fotoaparát. Nedošlo jim na základě kontextu, že bude nejspíš o ty dvě komory. Už to velké písmeno třeba vám napoví, že by to mohl být ten jiný význam. A s tím souvisí vlastně taková další otázka, co v tom překladu dělat, když jaksi mě nenapadá žádné to slovo v češtině, jak bych to přeložil. Tak vždycky je lepší místo toho, abychom tam nechali prázdné místo, tak se pokusit alespoň to nějakým způsobem vystihnout, třeba nějakým označením, které je obecnější, nějakým synonymem. Takže třeba, když mě nenapadne to slovo komora, pokud je o parlament, tak alespoň třeba slovo část nebo složka. Jenom tady podotýkám, já tam mám lomítko, tak to jenom je tady pro tu naši ukázku, že by se tam dalo dát buď jedno nebo druhé, ale prosím, až vy potom budete u těch přijímaček, tak nám neuvádějte variantní řešení. Zkuste se zamyslet, které z těch několika řešení, které vás napadají, bude podle vás nejlepší a nechte tam jenom to jedno, protože variantní řešení, kdybyste uváděli více slov přes lomítko nebo v závorkách, to by vás bohužel stálo body. No a ta poslední ukázka, tam jde spíš o to, abychom si uvědomili, že ten překlad musí také znít. Překlad do češtiny tedy musí znít hezky česky, přirozeně, autenticky. A angličtina třeba, pokud si dovolím ještě zůstat u ní, tak je známá tím, že některé okolnosti a větné členy tedy vyjadřuje velmi zhuštěně, třeba pomocí přechodníků a těch takových vazeb, která je tam tučně tedy zvýrazněna with both saying. A když si potom po sobě přečtete větu, která tedy říká něco, že Obama mluvil s Hollandem, s oběma říkajícími, že tak se na to třeba zaměříte jako ryze českým citem nebo intuicí a ta vám řekne, že to nezní úplně hezky. Takže se nebojte to trochu přeformulovat, samozřejmě, aby význam zůstal zachován, ale aby ten výsledek byl trochu přirozenější. Takže už tam zkoumáme i vaši schopnost jisté kreativity, schopnosti si uvědomit, že ty jazyky se trochu liší, takže ten překlad skutečně nemůže být doslovný. Takže to je jenom pár ukázek, jak si k tomu, jak u toho překladu v té přijímací zkoušce postupovat, tak abychom byli úspěšní. Tak, teď poprosím další slide. Pokud jde potom o samotné studium, když se k nám dostanete, úspěšně zvládnete přijímací zkoušky, tak u nás budete navštěvovat velmi rozmanité předměty, které pokrývají mnohem víc než jenom samotný překlad a tlumočení. Nevypadá to tedy tak, že první den, kdy k nám přijdete, hned zasednete k počítači a začnete překládat, nebo nezasednete do tlumočnické kabiny a nezačnete tlumočit. Skutečně ty naše programy všechny jsou postavené tak, aby tam byla stejná rovnováha praktických a nebo správná rovnováha praktických a teoretických předmětů, aby na sebe ty předměty navazovaly a ty poznatky jednotlivé a dílčí dovednosti, aby se vám postupně propojovaly, až tedy na konci studia vznikne nějaký ten komplexní celek, kterému můžeme říkat tedy a ta profesionální překladatelská nebo tlumočnická kompetence. Proto u nás absolvujete nejenom semináře praktického překladu a tlumočení, ale také absolvujete přednášky a semináře literatury, dějin a kultury toho jazyka cizího studovaného. Potom také značný důraz klademe na češtinu, protože překlad i tlumočení, jak jsem říkal v úvodu, jsou převod mezi dvěma jazyky. To znamená, nefiguruje tam pouze ten cizí jazyk, ale naprosto rovnoměrně je tam zastoupena i
vaše mateřština, zpravidla tedy čeština. Takže u nás skutečně jaksi napříč všemi předměty se táhne jako červená nit důraz na kultivovaný projev v mateřštině. V předmětech kontrastivní lingvistiky, tam zase se budete učit, že, jak jsem vlastně také už před chvílí naznačil, každý z těch jazyků je trochu jinak postaven, strukturován a že z toho plynou jisté obtíže, překážky, vlastně také možnosti a omezení pro překladatele a tlumočníka. A jak těch možností využívat a jak se těm překážkám postavit, jak je překonávat, to všechno se učíte v takovém souboru předmětů, kterým říkáme kontrastivní lingvistiky. Co to znamená, když se spolu třeba čeština s angličtinou nebo čeština s ruštinou, když se spolu setkají v překladu a tlumočení. Tak. A samozřejmě důležité jsou také kurzy teorie překladu a tlumočení, protože pokud chceme být v nějaké oblasti profíkem, tak musíme vědět, proč děláme to, co děláme, proč jsme zvolili tu strategii a ne jinou. Musíme být schopni také, jak si zodpovědět klientovi případné dotazy, případně obhájit svá řešení odborným, profesionálním způsobem. Tak a vpravo potom je taková rekapitulace kompetencí. Kompetence, to si můžete představit jako takový celá složitý soubor znalostí, dovedností, schopností, které by měl dobrý překladatel nebo tlumočník, kterým by měl disponovat a které budete u nás si v těch zmíněných předmětech rozvíjet. Je tam tedy především jako takový solidní základ všeho dobré zvládnutí mateřštiny a co nejlepší znalost cizího jazyka a kultury. Samozřejmě ty jazykové znalosti v těch cizích jazycích, které si zvolíte k té češtině, budete kultivovat a rozvíjet během celého studia, to je samozřejmé. Ale už, jak si u té, jak říkala Petra, u těch přijímacích zkoušek už očekáváme jistou solidní znalost, aby bylo na čem stavět. No a dále to, co jsme už jak si testujeme u těch přijímacích zkoušek, tak dále rozvíjíte další takové šikovné dovednosti, jako je jazyková kreativita, vůbec všeobecný kulturní rozhled, ale také určité osobnostní předpoklady, zvídavost, komunikační dovednosti, analytické dovednosti, dokázat přemýšlet jaksi o textech a hledat v nich různé niance a vztahy, být také schopen jisté reflexe, neboli zamyslet se nad tím, co dělám, jestli to dělám dobře, jestli nebude potřeba zvolit třeba nějakou jinou strategii. Takže i takové strategické přemýšlení, to všechno se překladateli a tlumočníkovi může hodit. Tlumočníkům pak obzvlášť dobré paměťové schopnosti, retorické dovednosti, pozornost. No a v souvislosti s překladem se často hovoří o významu rešeršních dovedností, práce se zdroji, s informačními zdroji. Někde se uvádí, že práce se zdroji, takové to nejrůznější ověřování a dohledávání nejrůznějších termínů a nebo i skutečností a faktů, že tvoří až 2/3 práce překladatele. Takže i toto je ohromně důležité a to se budete učit, jak si rozvíjet a tyto dovednosti kultivovat. Pokud jde o tlumočníky, tak klíčem k úspěchu je správná a dostatečná příprava na tlumočnickou akci, takže i to je velkou součástí studia. Tak, teďka jsme si pro vás připravili takovou praktickou ukázku. Snad nám to vyjde. Měla by to být vlastně takový můstek mezi překladem a tlumočením, protože já si zahraju na řečníka a budu mluvit tak spíš jakoby improvizovaně o tom,
O svém osobním vztahu k překladu bude to velmi krátké, řeknu skutečně jenom pár vět, ale poprosím Petru, aby ten můj český projev přetlumočila do španělštiny a ona vám potom na tom ukáže, co to je tlumočnická notace a jak to vypadá, co se budete vlastně u nás učit. Takže taková drobná ukázka tlumočení, ale obsahem toho mého příspěvku je překlad, takže vlastně se nám snad podaří spojit obojí. Doufám, že tedy můžeme, že moje tlumočnice mě dobře slyší a já tedy začnu. Dámy a pánové, pokud byste se mě zeptali na můj osobní vztah k překladu, v čem je pro mě překlad zajímavý a důležitý, tak bych řekl, že je to na jedné straně obrovská pestrost, rozmanitost, protože když překládáme například texty, právně závazné dokumenty, například právní texty, smlouvy, tak má člověk zodpovědnost za to, aby ten překlad byl naprosto přesný, aby používal tu správnou terminologii. Ale když třeba překládáme, dejme tomu, povídky nebo vytváříme titulky k filmům, tak tam zase můžeme uplatnit kreativitu, můžeme si s tím jazykem skutečně hrát a i do toho překladu vložit něco ze sebe. Samozřejmě respektovat autora je prvořadé, ale má člověk příležitost se tam tak trochu vyřádit. No a překlad je pro mě osobně i velké dobrodružství, protože právě častokrát v tom je spousta toho dohledávání a ověřování a nejistoty a musíte s nejrůznějšími zdroji a lidmi konzultovat a potom naopak, jak si z toho, pokud se vám to všechno povede, plyne takové obrovské uspokojení, když vidíte, že ten klient tomu textu rozumí, že ho může použít, že ho čtou třeba desítky nebo stovky nebo tisíce lidí, takže potom má člověk takový pěkný pocit ze sebe. Tak. To byla taková opravdu spíše improvizovaná, ani ne přednáška, takový mini projev a poprosím tedy Petru, jestli by nám předvedla, jak by toto přetlumočila do španělštiny. Muy buenos días, señoras y señores. Si me preguntan por qué me gusta la traducción y por qué es tan importante para mí, les voy a decir que me gusta una faceta, una gama de posibilidades y la variedad que la traducción nos ofrece. Si uno traduce textos jurídicos o, por ejemplo, legales o contratos, uno tiene que ser muy preciso y tiene que mantener la terminología. Pero si, por ejemplo, traducimos un cuento o subtítulos para una película, podemos ser muy creativos, podemos jugar con la lengua e incluso podemos introducir en el texto algo nuestro, algo de nosotros mismos, respetando naturalmente al autor. Yo tengo que decir que traducción me gusta mucho porque durante la traducción también tengo que buscar mucha información, aprender cosas nuevas y es una aventura para mí porque siempre es algo inseguro. Si consulto con otras personas puedo recibir nuevos conocimientos. Y si luego el texto final es bueno, yo me siento muy bien. Y me siento feliz si los demás entienden perfectamente mi texto que es leído y lo leen muchísimas personas. Tak doufám, že alespoň někteří z vás rozumí španělštině a něco si z toho malinko odnesli. A nyní jenom bych zkusila na kameru, nevím, jestli to půjde, ukázat maličko, jestli to bude zaostřené, ten takový zápis, který jsem si udělala. Ono to asi nepůjde úplně dobře vidět, protože máme puštěnou i tu prezentaci, ale z toho důvodu jsem si právě připravila i následující slide, kde právě už vidíte, jak vypadá ta tlumočnická notace. A to je věc, kterou se budete učit především v těch tlumočnických seminářích. Je to takový, dalo by se říct, něco mezi těsnopisem, něco mezi malováním, symboly, zkratkami a jednotlivými slovy,
Vždy, když si tlumočník dělá zápis, tak vlastně má kroužkový blok, kam si píše ty hlavní myšlenky a klíčová slova. A také můžeme pak během studií, vidíte tady třeba, když se soustředíme se studenty na téma dopravy, tak vybereme ta klíčová slova a pro ně hledáme určité symboly, jak si to zapsat, aby ten zápis byl efektivní. Tady vpravo už pak vidíte konkrétně jeden zápis, který, jestli se nepletu, byl věnovaný zalidnění a demografii na světě, kde kdo bydlí a žije. Vidíte, že je to i taková směsice nejrůznější jazyků. Je tam třeba něco z angličtiny, něco ze španělštiny, z němčiny, jsou tam nějaké symboly, písmena, zkratky. Takže to je takové dobrodružství, což většinou i studenty baví, když se to učí. Že vy jste viděli předtím, jak pracovat s překladem, tak tady je taková malá ochutnávka, jak to vypadá v tlumočení. A já se posunu dále, protože předpokládám, že vás také zajímá, jak to s vámi bude vypadat na pracovním trhu, pokud absolvujete naše programy. Ono to uplatnění absolventů bakalářského a magisterského studia se je v některých ohledech, v některých oblastech stejné. Proto jsem si dovolila to spojit a budu mluvit o uplatnění absolventů obojích programů. Pokud u nás vystudujete bakaláře, získáte znalost jazyka na úrovni tak B21, pokud pak ukončíte magisterské studium, tak už je to opravdu ta úroveň téměř rodilého mluvčího C1, C2. Po absolvování našich programů jste schopni překládat texty obecné, texty publicistické, texty odborné a to oběma směry. Samozřejmě po absolvování toho bakaláře jde spíše o texty obecné, pak po absolvování magisterského studia se k tomu přidávají i texty literární nebo třeba také titulky, o kterých již byla řeč. Získáte na bakaláři základní dovednosti v konsekutivním a doprovodném tlumočení, doprovodné neboli také bilaterální tlumočení a na tyto dovednosti pak navážete v magisterském studiu a absolventi magisterského studia jsou pak schopni tlumočit také simultánně, tlumočit pro média nebo tlumočit i takzvanou vysokou konsekutivu. A naši absolventi se také velmi často uplatňují v médiích, v managementu, v mezinárodních podnicích. Někteří také pracují v nevládních organizacích, někteří odchází do oblasti diplomacie, někteří zůstávají ve státní správě. Takže vidíte, že to uplatnění je velmi rozmanité a pestré. Především pak absolventi magisterského studia pracují s nástroji pro počítačem podporovaný překlad, ale ty základy si už osvojíte také jako absolventi bakalářského studia. Rovněž můžete pracovat v překladatelských agenturách, ať už jako překladatelé, a nebo také třeba i takový administrativní pracovníci, že budete rozdělovat, přijímat překladatelské zakázky a zadávat překlady, případně budete kontrolovat také kvalitu těch překladů. A můžete posuzovat nejen kvalitu překladu, ale i tlumočnického výkonu, je-li to třeba, nebo jste-li o to požádání. O překladu beletrie už jsme hovořili, někteří pak ještě, když se věnují tomu literárnímu směru, tak také pracují jako redaktoři v nejrůznějších nakladatelstvích. A určitě velká skupina našich absolventů odchází pracovat i na mezinárodní trh, konkrétně například pro evropské instituce, Evropské unie nebo třeba i UNESCO, NATO a tam už tedy pak pracují jako tlumočníci a nebo překladatelé. Někdy i máte možnost pracovat jako interní překladatel, i když zde bych asi dodala, že především pak naši absolventi primárně pracují jako osoby samostatně výdělečně činné. Tak doufám, že jsem vás nalákala a že jste se v tom našli, aspoň v nějakém tom uplatnění, že vás to bude motivovat k tomu, abyste se rozhodli u nás studovat. Já už jsem několikrát říkala, že to simultánní tlumočení, říkal to i kolega, je především taková doména, řekněme, toho magisterského studia, že si tady ještě uděláme takový jeden oslí můstek a uděláme si takovou virtuální prohlídku, řekněme. To jsou ony zmiňované tlumočnické laboratoře, tedy tlumočnické kabiny, kde probíhá simultánní tlumočení, které se pak učí hlavně studenti, když se rozhodnou u nás studovat navazující magisterské studium a zvolí si tedy specializaci na tlumočení. Tak a teď jsme se tedy už dostali konkrétně k tomu navazujícímu magisterskému studiu. Máme zase tedy možnost překladatelství a tlumočnictví.
všech těch 5 jazyků. Zase jenom tedy dodávám, že tlumočnictví ruštiny bohužel letos nevypisujeme. Studium je sdružené či dvouspecializační a je prezenční, takže to znamená, že si buď musíte zvolit 2 specializace u nás. Můžete mít například překladatelství či angličtinu a k tomu tlumočnictví angličtinu, to už jsou, řekněme, 2 specializace, nebo naopak můžete studovat 2 tlumočnictví, což znamená třeba tlumočnictví francouzštiny a němčiny, nebo naopak zase 2 překladatelství, tedy třeba angličtinu a ruštinu, a nebo tedy můžete zvolit takzvané sdružené studium, takže si u nás třeba zvolíte tlumočnictví angličtiny a k tomu si zase vyberete nějaký program, který nabízí Filozofická fakulta nějaké jiné katedry či ústavy. Na rozdíl od bakalářského studia, ta přijímací zkouška do navazujícího magisterského studia je dvoukolová, je písemná a ústní. Bude probíhat koncem května, začátkem června, zase s ohledem na současnou situaci, ta forma a bližší informace, prosím sledujte webové stránky, abyste měli bližší a konkrétní informace. Opět se můžete na našem webu podívat na modelové testy, abyste věděli, co vás čeká. Písemná část je stejná pro překlad i tlumočení, takže jak tlumočníci, tak překladatelé musí projít stejným písemným testem. Ten se skládá zase ze 2 překladů. Je to překlad neliterárního textu z cizího jazyka do češtiny a naopak. A potom je tam opět ona sumarizace, kterou už jsme slyšeli při bakaláři. A je tam test zaměřený opět na dějiny, kulturu, reálie dané jazykové oblasti České republiky či Evropské unie. A možná budete namítat, že ty části jsou stejné jako na bakaláře. Ty disciplíny, řekněme, jsou stejné, ale ta náročnost už samozřejmě do toho magistra je vyšší. A potom vás čeká test z teorie překladu, nikoli tedy test českého jazyka, jako tomu je na bakaláři. Ještě možná jedna důležitá informace. U magisterských přijímacích písemných zkoušek máte možnost mít sebou tištěné slovníky, v kterých můžete konzultovat. Bohužel u těch bakalářských přijímacích zkoušek se žádné pomůcky, žádné slovníky a nástroje nepovolují. A teď už se pojďme podívat na ústní část zkoušky. Na překladatelství jsou to 3 disciplíny. Je to analýza cizojazyčného jazyčného textu, potom je tam otázka z teorie překladu a pak nás zajímá motivace, proč chcete studovat překladatelství. Můžete třeba mluvit již o nějakém svém publikovaném překladu nebo třeba doložit už nějakou překladatelskou praxi, případně svou bakalářskou práci. Také máte možnost nechat si prominout přijímací zkoušky, a to v tom případě, že v rámci bakalářského studia za sebou máte úspěšné absolvování minimálně 5 semestrů studia, které je orientované na překlad a tlumočnictví v té stejné jazykové kombinaci, na kterou se ucházíte, a z těchto 5 semestrů musíte mít studijní průměr do 1,5. A pokud je o tu ústní část zkoušky, tak na překladu ji lze také prominout, a to v tom případě, že z toho písemného testu, z kterého můžete maximálně mít 50 bodů, získáte 35 bodů a více. V tom případě se vám ústní část promíjí. Co se týče tlumočnictví, tak tam je těch disciplín trošku více. Je to konsekutiva v obou směrech, tedy něco podobného, co jsem se já tu snažila předvést. Potom tlumočení z listu do českého jazyka, což znamená, že dostanete tištěný text v cizím jazyce, který vy máte přetlumočit, převést nějakou přirozenou cestou do češtiny. Rovněž se vás ptáme na něco z teorie tlumočení, a abychom si zkontrolovali nebo abychom zjistili, jaké jsou vaše znalosti cizího jazyka, prosíme vás o rétorické vystoupení na dané téma v cizím jazyce. To téma si losujete. A opět nás zajímá motivace ke studiu, proč vás láká právě studium tlumočnictví. U tlumočnictví lze prominout pouze písemnou část přijímací zkoušky. Ty podmínky jsou stejné, jako jsem je popisovala o překladu. Ústní část zkoušky bohužel u tlumočnictví prominout nelze. Na tu ústní část musíte v každém případě přijít.
Tak, to by bylo magisterské studium a jestli si vzpomínáte, já jsem ještě v úvodu také slibovala, že krátce představím ten double degree program, který máme s Univerzitou v Lipsku. Je to tedy logicky program koncipovaný zvláště pro němčináře. Je to samostatné prezenční bakalářské studium a bylo nově otevřeno v roce 2016, takže už nyní máme první úspěšné absolventy. Vaší výhodou nebo proč se vůbec zvolit toto studium je, že první a třetí ročník studujete v Praze, ale celý druhý ročník pražští studenti studují v Lipsku. Můžete i na tento zahraniční pobyt získat stipendium finanční, aby vám to ty výdaje trochu vynahradilo. Někteří mohou namítat, že dva semestry můžete v zahraničí studovat i díky programu Erasmus+, to je samozřejmě možné, ale výhodou tohoto double degree programu je, že po úspěšném absolvování bakalářského studia získáte dva diplomy. Budete mít bakalářský diplom jak z Univerzity Karlovy, tak z Univerzity v Lipsku. Určitě výhodou tohoto programu je pak vynikající perspektiva pro budoucí povolání a také je tam skutečně intenzivní jazykový a kulturní kontakt mezi oběma jazyky, oběma zeměmi. Přijímací zkoušky, ty písemné, jsou stejné jako s tím, řekněme, naším klasickým studijním programem, združeným či dvouspecializačním, takže přihlášky, pokud vás zajímaly obě dvě ty němčiny naše, které nabízíme, tak přihlášky si musíte podat dvě, ale ten písemný test píšete pouze jeden a body se vám pak započítávají na oba dva ty programy. Napravo pak můžete vidět i nějaké fotografie z Lipska. To modré, prosklené, to je prosím pěkně budova, kde se normálně učí, kde probíhají přednášky. Takže i to může být takové lákadlo. A teď už máme pro vás jenom samé pozvánky. Tou první pozvánkou je pozvánka na den s překladem a tlumočením. Tento online den se bude konat 4. února. Zde už máte odkaz na Zoom, na platformu, jak se připojit. Určitě doporučuji sledovat webové stránky Ústavu translatologie nebo třeba také facebookovou stránku spolku Přetlak, kde budete mít konkrétnější informace o programu, který vás během tohoto dne s překladem a tlumočením čeká. Vidíte fotografie z toho loňského běhu, ten jsme mohli uskutečnit prezenčně, ale věřím, že i ta virtuální forma bude bez problému. A další pozvánka, kterou pro vás máme, je pozvánka... nebo představení spolku Přetlak, ale já vidím, že mě asi trošku zlobí sdílení, tak já to s dovolením budu muset napravit. Jo, bylo to dobře, pardon, tak teď se mi to tu... Tak já asi pravděpodobně dle všeho zdá se, ano, sdílím pořád stále správně. A teď už nikoli. Tak teď snad doufám, že jsme kde bychom měli být, ale... Tak teď bychom už měli vidět slide, který je věnovaný studentskému spolku Přetlak. Tento studentský spolek má svou facebookovou stránku, tu můžete navštívit, probírají se tam nejrůznější otázky věnované právě studiu a uvidíte tam pohled svých současných nebo budoucích spolužáků. A rovněž studentské spolky mají i během tohoto dne otevřených dveří své místnosti, kde s nimi můžete debatovat, takže pro Přetlak byl vymezen čas 15.30 až 17.30, takže určitě doporučuji tuto místnost také navštívit. A do třetice všeho dobrého i zlého máme třetí pozvánku na několikrát zmiňovaný přípravný kurz. Ten se bude konat 16. a 17. dubna.
Pevně doufáme, že to bude možné prezenčně, pokud ne, tak určitě sledujte web o té formě organizace kurzu, budete včas informováni. Máme i možnost, že si můžete vybrat jednu variantu, tedy variantu A, to znamená jeden jazyk, a nebo si můžete zvolit i variantu B, tedy dva jazyky, a přihlášky můžete podávat do konce března tohoto roku. A možná magistři budou překvapeni, že pro ně konkrétně nemáme přípravný kurz, ale v podstatě i zájemci o magisterské studium se mohou přihlásit na tento přípravný kurz, protože ty disciplíny, jak už jste viděli u těch přijímacích zkoušek, jsou podobné, takže tento kurz je otevřen i zájemcům pro navazující magisterské studium. A my už jsme se dostali tím pádem k závěru naší prezentace. Takže už mi dovolte pouze několik rad na závěr, pokud to opravdu se studiem na Ústavu translatologie myslíte vážně. Poprosili bychom vás, abyste kultivovali svůj psaný i mluvený projev, především v českém jazyce, protože na češtinu je kladen opravdu velký důraz během studia u nás na Ústavu translatologie, ale rovněž rozvíjejte znalosti cizího jazyka, čtěte třeba zprávy na webových stránkách novin svého cizího jazyka nebo sledujte televizi a tak dále. Mluvte s rodilými mluvčími, to je samozřejmě asi ta nejlepší možnost. Určitě se také zajímejte o kulturu a současné dění, byť vím, že v současné době kromě covidu těch zpráv moc není, ale je potřeba se zajímat o dění v nejrůznějších oblastech. No a samozřejmě sledujte, jak to bude vypadat s přijímacími zkouškami na Ústav translatologie. Staňte se členy například toho studentského spolku Přetlak, sledujte náš web, facebookové stránky, Instagram a veškeré sociální sítě, abyste byli informováni. A tady ještě vám dávám odkaz na náš ústav, konkrétně na kolonku Uchazeč, kde prostě získáte nejdůležitější informace, které byste potřebovali. Je tam i e-mail, takže nebojte se, kdybyste cokoliv měli, určitě napište na Ústav translatologie s veškerými vašimi dotazy, vám rádi poradíme, odpovíme na ně. A to platí i nyní, uzavíráme prezentaci, otvíráme diskuzní fórum, pokud máte nějaké dotazy, opravdu rádi je zodpovíme nebo vám poradíme, jak se na zkoušky připravit. Zatím vám děkujeme za pozornost. Musíme přejít do té vedlejší místnosti, takže organizátoři nám hlásí, že účastníkům dávají proklik do té místnosti a já doufám, že se tam tedy sejdeme za pár vteřin a můžeme tam pokračovat a zodpovědět dotazy, které už se nám tady množí.